Jenom párkrát za život má člověk příležitost udělat něco neobyčejného. Nejvyšší hory světa již byly slezeny, póly dobyty, největší ryby uloveny. Přesto stále existuje na rybářské mapě Evropy několik bílých míst. Jedno z nich se nachází na dalekém jihozápadě Španělska, kde prý žije největší parma starého kontinentu. Bájná parma comiso, nebo prostě iberijská parma. Dorůstá se více než 110 cm a hmotnosti přes 17 kg, tedy zhruba dvakrát tolik než naše parma obecná. Z Čechů ji údajně ještě nikdo nechytil. A tak jsme se vydali na lákavý prvovýstup. Na cestu dlouhou více než 2500 km až k španělsko-portugalským hranicím. O 700 km dále, než se nachází populární přehrady na Ebru. Vydali jsme se sem navíc bez pomoci jakýkoliv průvodců a cestovních kanceláří. Veškeré informace jsme scháněli sami hledáním na internetu. A ani tam jich nebylo příliš. Pouze s vyřízením povolenek do 3 španělských provincií nám pomohl španělský kamarád Adriano. Vyřízení je totiž zhruba stejně složité jako v Česku. Chladnoucí stopy předchozích především britských výprav za parmou comiso vedly do povodí řek Guadiana a 1038 km dlouhé řeky Tajo. Obě jsou zároveň kaprařským rájem. Kaprům jsme se zde také chtěli věnovat. A tak jsme se jednoho dubnového odpoledne ocitli na palubě vysokého amerického auta s nezbytným náhodem na všechna 4 kola a mířili vstříc výpravě, na jejímž konci mělo být zdokumentování bájné parmy comiso. V týmu expedice comiso byli kamarádi Radek, Milan a Václav. Nikdo z nás nebyl v lovu trofejních ryb nováčkem. Lov parmy comiso v zemi, kde umíme maximálně pozdravit, na vodách, kde pouze odhadujeme její výskyt, metodami, o kterých si jenom myslíme, že by mohly fungovat, měl být ale úplně novou laťkou. Zvlášť, když šlo o rybu, kterou některé výpravy vůbec nechytily a někteří místní specialisté jich mají uloveno třeba jenom několik za život. V průběhu 90. let 20. století ke všemu došlo ve Španělsku k razantnímu úbytku počtu iberijských parem. Způsobilo to znečištění a úbytek zásob vody, doprovázený zavlečením nedomorodých druhů ryb. Comiso je podle Bernské úmluvy chráněným živočišným druhem, zároveň je jednou z nejpřizpůsobivějších a nejméně probádaných ryb, jejíž tajemství zná jenom několik málo specialistů mezi rybáři. Bylo jasné, že nás čeká velké dobrodružství, při kterém si občas sáhneme až na dno. I na to jsme se moc těšili. Vítejte na naší cestě do neznáma. Projížděli jsme měnící se krajinou, která místy připomínala pískovcové útvary v Kolorádu, jinde navozovali ranče prostředí Mexika. Prvním cílem naší expedice byla provincie Extremadura, ležící daleko od španělských písčitých pláží, zájezdů masařů na Ebro a davu turistů v metropolích Madrid a Barcelona. Jedna z nejchudších a tím pádem i nejlevnějších provincií Španělska. Totální divočina s nejmenší hustotou zalidnění a největší hustotou dravých zvířat v celé Evropě. Provincie ležící až na hranicích s Portugalskem, která je nejen krásná, ale i tvrdá. Svoji tvrdost má i v názvu. Extremadura totiž znamená extrémně tvrdý. Vydáváme se na extremadurský venkov k přehradě Ciara, nejdivočejší ze 3 přehrad Zona de los Lagos. Obrovské vodě 3krát větší než náš Orlík, rozlévající se v povodí řeky Guadiana, která je svými 820 km čtvrtou nejdelší řekou Pyrenejského poloostrova. Dostali jsme totiž hlášku, že se v přítokových oblastech přehrady dají na jaře parmy nachytat. Očekávání byla obrovská. Vzduch plný napětí houstnul každou vteřinou. Mraky zase jednou odehnalo sluníčko a to přineslo první záběr na Milanův prut. Adrenalin s námi mlátil. Kolena se třepala jako při zdolávání prvního životního sumce. To comiso, hoši. Jo, to je kapr. Milan si dlouho myslel, že má na prutě menší parmu comiso. Malý kapr tak byl spíše velkým zklamáním.
Nakonec jsme ale byli rádi, že jsme udělali klíčový první záběr. Tak. Co máme tady? První rybu výpravy. Kapřík. Krásný, myslím, že to je Parma, ale myslím, že příště. Pro jednu z dalších ryb se Václav dokonce vypravil na člunu sám. Většina ryb byla mnohem bojovnější, než bývá při jejich hmotnosti obvyklé. Nahrávali tomu jejich dlouhé ocasní ploutve a šlachovitá těla říčního tvaru. Nikdy jsme do poslední chvíle nevěděli, co přesně máme na prutě. Napětí tak vždy panovalo až do posledních vteřin. Tentokrát se na Václava vyvalil pěkně rostlý kapr šupináč. 85 cm, navážen s podložkou 11 kg, po odeštění 9,5. Do krmení začínaly najíždět čím dál tím větší ryby. Průměrné velikosti a váhy kaprů se zvyšovaly a to samozřejmě potěší. Bylo ale jasné, že se stále dají chytit kapři i parmy mnohem větší. Kapři tu v posledních letech výrazně přibývají na velikosti. O nedaleké přehradě Orellana si někteří dokonce myslí, že v ní plave budoucí světový rekord kapra. Jinými slovy, zde předpokládají kapry nad 40 kg. Pošli brášku. Po focení a natáčení, při kterém jsme ryby neustále namáčeli do vody nebo polévali, stačilo obvykle krátké podržení parem ve vodě a ryby energicky odplouvaly. Plávalka. S další parmou se popasoval Radek. Měříme. Možná 75,5. Hodíme do vážícího saku. Sak má nějakých 10-15 deka, který odečteme. A parma váží 4,5 kg, minus 15 deka, takže nějaký 4,30, 4,40. Takže nás je asi čtvrtý nebo pátý komizo, 75 cm, 4,30 kg. Jsou tady až 14 kg. Jednalo se o velmi tmavou, robustně stavěnou rybu. Nejrobustnější, se kterou jsme se v podobné délce setkali. Parmy komizo mají na jaře vyjíždět do přítokových oblastí Ciary lovit rybičky. A skutečně tady byly. Vídali jsme nejen zdolané ryby, ale i třeba parmy skrývající se ve stínu keřů. Zvláštní bylo to, že na přívlač nám nikdy nezabrali. U takhle stavěné ryby jsme si samozřejmě nemohli nechat ujít pořízení několika fotografií. V zimě jsou prý parmy k zastížení spíše v hlubších částech přehrady. Jenom během léta bývá problém parmu lokalizovat, protože je ve vodě příliš mnoho potravy, ale i tak se tu dá parma lovit celý rok. Obecně se parma komizo netlačí tolik do proudu jako parma obecná portugalská. Vyhledává podvodní vegetaci a hlubší klidnou vodu, velikostně jí tak prospělo rozšíření přehrad ve Španělsku. Díky němu ale zároveň došlo k častějšímu křížení právě s parmou obecnou portugalskou.
Před vznikem přehrad žili oba druhy ve stejných řekách na jiných místech. Přehrady ale rovnováhu narušily a ryby se na trlištích častěji potkávají. Tak a další pouštíme do Ciary. Jednoho krásného podvečera se opět udála akce na Milanově prutě. Milan byl od počátku přesvědčen, že má na prutě zlo. Souboj byl tedy plný emocí. Vychutnejte si ho s námi. Krásná ryba. Tohle jsem zdraví. Možná bychom měli zmínit i něco o přirozené potravě parmy. Nemusíme se jí bát nazvat rybou masožravou. V dospělosti si pochutnává hlavně na racích, mušlích a rybičkách. Povodí řeky Guadiany jim v tom smyslu poskytuje dokonalé útočiště. Místní ji tu na tyto živočišné nástrahy úspěšně chytají. Že mám buď na prutě mobilika nebo kus trávy, ale myslím, že to je obrovská ryba. Říkáš vždycky. Ne, už vidíme, jak vaří. Tak kucí. Na peletu. Jo. Jste malý, jak je to za trenky normálně. Ne, už je tak chlapy. Tak tohle je strašná ryba. Je to nahoře si něco pocit. Ne, kamaráde, tak tohle mu půjde. Když to bylo tamhle vidět. Tak se na to koukej. Připrav ten podběrák. Připrav podběrák, prosím tě. Tak pro ní trošku do vody a ti neříznu od břeh. Václav, já jít sem nenavedu, prosím tě. Jo, já si sundoval podnožky, prostě uklidni se.